Hele, druhý díl za oponou. Zdravíme z MK Production. Zákulisí studia. A natáčení za oponou. Natáčíme za oponou. Za oponou. Není to dávno, je to jak včera. Když zavřu oči, tak proletí zcela. Pustil jsem být, co zmocnil se těla. Ved moji ruku a tah mýho pera. Ty roky utekly v lidi... Dobrý, promiň, ještě jednou. Kurva, jsem debil. Není to dávno, je to jak včera. Když zavřu oči, tak proletí zcela. Jak pustil jsem být, co zmocnil se těla. Ved moji ruku a... Ty vole, jsem světej nebo co, do prdele? To si nepravda. To vole. Promiň. Jsem úplně debil, ty vole. Ty roky utekly rychle jak plyne voda. Stále to ve mně a stále to volá. Ty vole, já jsem, promiň. Já si to vemu mé do ruky, ty vole. To se nepravda, ty vole. Nejsem ten, co se vlastních snů bojí, že když něco řeknu, tak si za tím stojím. A stojím si za tím, že tohle je ono a je to jen začátek, něco ti povím. To zase nebylo rozumět, že ne? A je to jen začátek, něco ti povím. Pak přišel Sony, zpět čtyři roky, brácha, bylo to zvláštní, nesmí se znát věc. Neměl se rád rap, neznal si hip-hop, jediný, co z tebe zbylo, jsou nuty. Stejně je to vlastně celý o vás, nebyť vás tady nikdo nikdy neuslyší moje slova. Díky tomu máme sílu vrátit se k vám znova. Vítej za oponou, už si nemáme kam schovat. To dá slyšet, že nemyslíte. Našel jsem svůj diamant, svůj si musíš najít sám. Už mi nemůžou vzít mý vítězství, vyhrál jsem sám nad sebou. Nemám strach už letět mou. Tmou je moje království. Jo, jenom už mám chraplákem, ale o tom. Našel jsem svůj diamant, svůj si musíš najít sám. Už mi nemůžou vzít mý vítězství. Vyhrál jsem sám nad sebou, nemám strach už letět tmou. Tmou je moje království.
se kdo to vymyslel. Ty nejlepší momenty, to jsem nevíde, to jsem kompletně vymyslel já, tyjo. Máleš hovna. Už nemůžeš jinak bylo říct vůbec. Kuba, ukáže naše studio, tady jo. Počkej, Dave, já tam jdu, ty vole. Víš, vždyť už sám víš, že to nezměníš být, za beatem si dál, všichni dobře ví. To je zase ona! Být za beatem si dál, a ne, být za beatem si dál. Ale mě to takhle vyhovuje, jak to zpívám. Ty vole, však já nevím, jako. Ty vole, jsem to schopat stejně. Ne, je to úplně jiná. Tak já nevím. Či to slyší blbě, já si myslím, že to... Být za beatem si dál, všichni dobře ví. Ale co to znamená být za beatem si dál? To je můj přepis, jako to jako nic neznamená. To je být, být za beatem. Být za beatem si to dál. To má být stejný slovo. Být a beat, to má být stejný. Beat za beat. Jo, mě to přepisovalo. Beat za beat. To jsem to dělala pravě. Co to znamená? Být za beatem si dál. Ale to přepisovalo se dál. Ukáž? Beat za beat. No, jakože za tím, za tou hudbou a hudbou seš dál. Třeba den za dnem. Jako a den za dnem, tak je být za beatem. Den za dnem se dál, ah, takže tam má věci a jsi si. Co? Věci a jsi si. Jo, dobrý. To já jsem co domyslel, no. Jak domyslíš? Tak tam dám jinou větu, ne, ty vole. Hej, jo. Jednou úplně. Pak budeš na snipe, to bude úplně ta nejdůležitější, že jo. Mami? Jseš doma? Za jak dlouho jsi doma, mami? Tak mi řekni, za jak dlouho zhruba jsi doma, já jsem zapomněl kus textu a potřebuji to přečíst z toho sešitu. Jo, tak já se takým dojím refrény a ty věci. Jo, tak pak mi zavolej. Yeah. I někde tam v dálce je to, co hledám. Cítím tu sílu, jak mě to přitahuje k sobě a tak letím. Tak tohle je druhý díl za oponou. Dave a Sony. Našel jsem svůj dál, svůj si musíš najít sám. Už mi nemůžou vzít, ty vole, ujeď mi to. Někde tam v dálce je to, co hledám. Cítím tu sílu, jak mě to přitahuje k sobě a tak letím. Roztáhnu křídla, nemůžu stát, pořád věřím. Už to mám na dosah a pak to zmizí.